Jak rychle zhubnout? Usekni nohu a zhubneš hned 15 kg. Ne, ale teď vážně, jestli chceš zhubnout tuk a ne svaly a vodu, tak se připrav na to, že hubnutí je dlouhodobý proces a nějakou dobu to potrvá. Ale jestli chceš zhubnout navždy a trvale, tak se připrav na to, že hubnutí je pouze o změně stravovacích návyků a životního stylu. A první věc, kterou máš udělat, je začít se víc hýbat. A nemusíš chodit do posilovny, ale stačí chodit ven a na dlouhé procházky. A druhá věc je upravit jídelníček. To znamená, že přestaneš uzobávat zbytečně během dne a začneš jíst normální porce, které obsahují bílkoviny, tuky a sacharidy a budeš to dělat tak nějak pravidelně a neustále, dokud nezhubneš. A ten životní styl si udržíš na celý život.